nejříku, teďka se strašně v poslední době debatuje problematika Hanců. Jaký vy na to máte názor? Hanc ano nebo ne? Já si myslím, že Hanc ano, ale za předpokladu, že závodník je správně v sedačce připoután. Protože to je alfa omega. Jestliže je volný prostředek těla a tělo nekomunikuje se sedačkou, pak ten Hanc nemá takovou účinnost. To znamená, že před jízdou by se každý jezdec měl jako ještě důsledněji co pásat, nebo? Ano, hlavně správně, ty tady provádí mi instruktáž, jak teda by to tělo mělo být připoutaný a před každou vložkou by jezdec se měl znova ještě upoutat tak, aby to bylo bezpečné. No vás se ví, že taky závodíte, vy osobně Hanc používáte? Samozřejmě, já ho používám od roku 2003, kdy jsem poprvé přijel do Silverstoneu a tam to bylo jednoznačně řečeno, že bez Hanců zkrátka se závodit nesmí. Na trhu je několik druhů těch Hanců, od levných až po ty drahý. Vyplatí se teď na ty věci šetřit? Myslím si, že ne, protože to je otázka dokladu života a smrti. To je stejný, jako kdyby závodník chtěl šetřit na pneumatikách nebo na brzdách. A co všechno se teda může stát, když je závodník špatně upoutaný? No tak hlavně za prvý, jako jezdec, je potřeba, aby měl cit s tím autem. Jestliže je špatně upoutaný, tak nemůže mít správný cit pro správnou jízdu. Takže tím pádem jede pomalu. A za druhý potom dochází při případný havárii nebo při případných skocích poškození páteře.